It makes me laugh when I see it because it's so innocent and yet so ingenious. There's something really cool and handmade and personal and beautiful about it. On věděl, že chce dělat film. You look at these films and go, how was that done? I've never looked to see exactly how he did it. To byly triky takové, no. A pak se to vyřízlo a ta scéna vzadu se dostavila v ateliéru. Ta obrovská vůle, ta obrovská píle, tak to přetočíme znovu. Ten dal nápad, ten to provedl, tak jsme to dávali dohromady. Realita, to je strašný. Kostýmy, realita minus 60. Dobrý, ne, takhle? Haló, pane mamu! Jsme tady dobře v pravěku. Ten mladík je, říkáte, fantasta. Když fantazie, tak ať už to tedy stojí za to. Šlo mi o jedno. Ukázat fantastický svět a film mi tuto možnost nabízel.